No, otevře ještě moje. Aha, dík. Natáčím. Hej, já natáčím. No, to je vadě. Hej, otevírej! Nemáme mikrofony. Dobrý den, z televize Nova vás vítají Miroslav Kusendál, Miroslav Krupiak. Zdravíme. Zrovna jsme v Dolní Poustavně a sledujeme velkou katastrofu. Zrovna včera tady napršelo asi půl metru vody. Tady se nacházíme pod kytlem. Pod kytlem, je to jinak pod Koďákem, kdybyste náhodou nevěděli, trošku napravo. Je tady obrovská hladina řeky. Vypadá to skoro jak rozbouřený Labe. Něco jako v Rakousku. V Rakousku obrovský sjezdy na raftech. Předám slovo Miroslavu Krupiakovi. No. Prostě. No, je tady vody 3 prdele, já nevím, co mám mít hlavně říct. No. Prostě. Meteorologové hlásí, že má napadnout ještě asi půl metru vody. Zrovna včera na námku jsem přecházel kolem hodin a docela jsem se vykoupal. Kámoš tam ztratil obě boty, když jsem přecházel. A tady toto je normálně potok, ale jako jinak tady je vody tak podsad. To nekecáme, my jsme se tady dřív koupali, když jsem byl malý. Tady no, a teď jsou tady tak 2 metry. Ale tak to nevadí, víš co, já jdu tamhle na toto, zatím mě omluvte. Kam jdeš, vole? Kam jdeš? Aha, dobrý. Děláš si smak srandu. Debile. No jinak, pan kolega říkal, že má napadnout až 300 mm srážek. Jinak, tohle, co dělal, to nedělejte nikde doma, dělají to profesionální kaskadéři, zejména Miroslav Krupiak, který je mimo jiné i náš nejlepší moderátor. Koukejte, co zrovna dělá, je to fakt borec, jako, nevím, no, neznám lepšího.